Ona se mi hodí k sachu. Si můžeš na tu svatbu. No, já ji vezmu sebou, jako ochránce. Ahoj, no tě čukláš na taková holka. Budeme spolu na agility. Jo. A dneska už je živá. No to, To máte kuličku nádhernou. Vy to tady máte krásný. Úplně takový, jakože to máte takový jdete si kvetený, no. No, jestli vezmeme jenom co, tak uděláme Jukanu zavalíme, no. Jakože to tenkrát byla fakt ještě úplně štíňátko. Tak ty už dorostla. Bobešu, Pouš. bohoušu. To je ten kocour, že? Ona vám vlastně říkala Hanička, že tam byla že tam byla jízdina, že? Na tom. A ona říkala, že má taky bohouša. Krásná zahrada. Hovno. Pozor, tam musím uklidit, pozor. Já proto jdu. Je tam hovno, no. Pojď, Vicky. To je pro štěstí. Dnešní den. Další hovno. To je nádherná zahrada. A i rybníče. Auto na tím prostředku. My už nadjedeme. Vidíš to, Bobby? To je úžasný. Vidíš ty stromy? Jo, víno. To je co? Hezky na to mají, že? No. Dělaný. A ten rybníček. A dívejte, vám to tady kvete. No to opravdu, to máte fakt nádherný. Co děláš, Bobby, ty natáčíš? Vikinko, ahoj, pojď sem, ty žádný. Krásná zahrada. No jo, tebe taky, no. Ty musíš pravit make-up, že? No, ona už mi dala pusu, to dopodrujem. No, no ježiši, ježiši. Ona má dlouhý jazyk takovej. Já ani nevím, jak to. Ty jsi bobina. Štěkni. Štěkni. Třebice. Neumíš. Nebo možná umí. No, další. Ahoj.